Včera mě v Olešku navštívil starý dobrý kamarád. Člověk, který mne mnohonásobně převyšuje vzděláním, rozhledem, charakterem. Člověk moudrý. Když si všimnul mého notebooku otevřeného na facebookové stránce skupiny Březová Oleško, zeptal se, můžu se podívat? Po chvíli listování říká, člověče, to je hrůza. A co je hrůza? Zeptal jsem se. No co tady píšou? To je normální, říkám. Takhle si na Facebooku lidi píšou. To přece víš. No to nevím, odpověděl. Ty nemáš Facebook, Jardo? Nemám. A teď, když vidím, co si tam lidi píšou, tak ho nikdy mít nebudu. To máš pěkný sousedy, dodal. Já mám náhodou prima sousedy nad náma, vedle nás i pod náma. A vůbec tady v ulici až dolů na konci jsou tu fajn lidi. Dokonce jsme tu založili klub spokojených a mě pasovali do role čestného předsedy. A to jsou ti, co tady píšou? Ne, říkám, ti tady nepíšou. A v tu chvíli jsem si uvědomil, že nikdo z těch sousedů, které jsem si právě pochvaloval, žádný Facebook nemá. Nemá ani Twitter, ani Instagram. Tam všude jsem jen já. Když Jarda odešel, dlouho jsem zase o sobě přemýšlel, jaký jsem vlastně člověk.